Děkuji, paní místopředsedkyně. Vážený pane premiére, vicepremiére, ministři. No, já jsem poprvé takhle vylosován jako číslo jedna a navíc je to celkem aktuální záležitost. Já jsem se přihlásil k této interpelaci, která se týká zásahu policie na zápase Mladá Boleslav Sparta ještě předtím, než včera proběhlo finále poháru v Plzni. Ten můj dotaz vychází z toho, já jsem i označil pana ministra v debatě na sociálních sítích, jestli by mohl ověřit a prověřit, jestli ten zákrok policie byl v pořádku. Já se tady neptám uměle, protože já sám na ty fotbaly se svým 10letým synem chodím, takže to není něco, že bych se tady vlamoval do tématu, které mi není vlastní. Jezdím i do zahraničí, musím říct, že třeba tolik policistů jsem v Mnichově nebo v Lipsku opravdu neviděl a ty návštěvy jsou tam 5-10násobné. Stejně tak jako furt směřujeme na západ, když se podíváte na západ, tak tam běžně fanoušci po dohodě s kluby samozřejmě slaví i na tom trávníku. Mě jde o to, že ten zásah prostě byl i podle těch závěrů necitlivý, kdy pepřový sprej se používal i na děti nebo na rodiny s dětmi. Za mě to bylo přepálené. Naproti tomu včera, když jsem viděl zase ty záběry, tak policisté se věnovali jenom jedné straně, tu druhou tam nechali běhat po trávníku. Mě by obecně zajímal možná přístup, tak to i zobecním, kromě toho dotazu konkrétně na tu Mladou Boleslav, přístup policii k těmto věcem, jak je možné, že ta policie v takovém počtu jakoby dochází na, k těm stadionům ve srovnání, jak říkám, se západní Evropou, je to úplně někde jinde a přesto dochází k těmhle těm zákrokům, které jdou nad rámec toho, co bychom my všichni jako fanoušci chtěli, má kultivovat to čas. Fotbalové prostředí. Děkuji. Také děkuji. Nyní prostor pro odpověď na pana ministra Rakušana. Pane ministře, prosím. Děkuji za slovo, vážená paní místopředsedkyně, vážený pane poslanče, prostřednictvím paní místopředsedkyně. Já mám přece jenom těch 5 minut, já je využiju, ale dostanu se konkrétně i k tomu zásahu, který vy jste zmínil, respektive dvěma zásahům policie České republiky, které tady byly. Od roku 2009 jsou stanoveny základní povinnosti pořadatele sportovní akce a součinnost mezi pořadatelem a policií. Evidentně statisticky od toho roku, kdy byla nastavena alespoň základní pravidla, která ve svém jednoduchém schématu říkají policie venku, pořadatel vevnitř a pouze v krizových situacích, kdy se situace nějakým způsobem vyhrotí, tak je na žádost pořadatele policie povolána i dovnitř stadionu. Věřte mi a dovolte mi hned v úvodu zmínit jednu klíčovou věc. Já mám děti taky, 3, rád s nimi na různé druhy sportů chodím a já bych si osobně velmi přál, aby policisté u fotbalových zápasů nemuseli být přítomni vůbec. A to je, myslím, přání, které všichni máme, anebo jenom minimálně, jak je tomu konec konců u většiny ostatních sportů. Primárně je zodpovědnost za to, co se děje na fotbalovém stadionu vevnitř nad bezpečnostními opatřeními záležitostí pořadatele. Sám si určitě pamatujete diskuzi, kterou vyvolal tým Slávie v nedávné době, jestli musí být ploty, nemusí být ploty, jestli ta povinnost má být nebo nemá být. Za tímto účelem jsme vytvořili pracovní skupinu. Ta pracovní skupina čítá ministerstvo vnitra, policii, fotbalové zástupce všech svazů a snažíme se hledat řešení, která takovým situacím budou předcházet. Tuto pracovní skupinu jsem neprodleně svolal k těm událostem, které teď byly, a dříve, než se začneme zabývat tím policejním zásahem, a tomu se nevyhýbám, tak bych chtěl skutečně poukázat na to, že se jedná o flagrantní porušení pravidel pořadatelské služby. Došlo tam k porušení toho, co pořadatelé říkali dopředu, jakým způsobem zaručí bezpečnost na stadionu, a ta pořadatelská služba, a nebojme se to pojmenovat a řeknu to i zástupcům fotbalových svazů, v obou dvou případech zklamala. Co se týká toho zákroku v Boleslavi, no mně se taky nelíbí záběry, když vidím, že si děti kryjí oči před pepřovým sprejem. To prostě na první pohled budí otazníky a proto hned ten den, co k tomu zásahu došlo, jsem hovořil s policejním prezidentem a byl dán jasný úkol, aby ten zákrok jako takový byl prověřen. Podle mých informací dohledový orgán té středočeské policie skutečně ten zákrok jako takový vyhodnocuje. Na tom včerejší
širším zápase jsem žádnou zásadní chybu, a tady rozlišujeme, co je zásadní chyba pořadatele a co je zásadní chyba policie. Já jsem v tom včerejším zásahu policie žádnou zásadní chybu neviděl, ani v tvrdosti, ani v přístupu, ale policie byla tam, kde jí o to pořadatel požádal. To znamená, že policie uvnitř stadionu vlastně nemá být vůbec a rozhodně neurčuje a nevytipovává sama o sobě nebezpečná místa. To dělá pořadatel. A myslím si, že policie včera na tom zákroku jako takovém neselhala, ale oba incidenty jednoznačně ukázaly, že sportovní kluby a pořadatelé zápasů budou muset mnohem intenzivněji spolupracovat, pracovat i s fanoušky a návštěvníky tak, aby se kultura na stadionech zlepšila, abychom stejně jako na Barceloně se tam nemuseli brát svoje děti a dát jim nějaký sportovní zážitek. A já moc doufám, že zástupci FAČRu i Ligové asociace na té pracovní skupině sami přijdou s aktivními opatřeními, jakým způsobem posílit pořadatelskou službu, představí koncept práce i s fanouškovskou základnou, což je mimochodem právě v té západní Evropě, o které mluvíte, absolutně běžné. To znamená, že ten klub jako takový i pořadatelská služba často konzultuje i před samotným krizovým zápasem tu věc s nějakými zástupci fanoušků, těch, o kterých vidí, že celou dobu chodí. Tedy, abych to jednoduše shrnul, zákrok v Boleslavi se prověřuje, na včerejším zákroku ze strany policie nic špatného nespatřuji, jenom mě udivuje, že opět bylo nutno, aby policie vůbec zasahovala, a za třetí je svolána ta pracovní skupina, která už ad hoc vznikla k situaci na Slávě, a teď tam budu prezentovat ve větší míře detailu ty věci, které jsem řekl vám tady. Děkuji. Nyní se zeptám, zda je zájem o doplňující otázku. Je tomu tak? Prosím, pane poslanče. Já děkuji panu ministrovi a myslím to upřímně. Já si myslím, že obecně ten problém je asi širší už jenom proto, že někdy skutečně ty fanoušci dělají něco, co by dělat nesporně neměli, a potom se do toho jednou pytle hážou fanoušci úplně všechny. To znamená, že potom i ten pohled třeba i té policie, takovou mám zkušenost, je, že vlastně všichni ty fanoušci, kteří jdou na fotbal, tak jsou vlastně jakoby podezřelí, že by mohli něco spáchat, což samozřejmě v těch fanoušcích, kteří tam chodí i s malými dětmi, jakoby nebudí dvakrát důvěru. Já bych v tomhle tom tedy poprosil, jestli by bylo možné, protože u nás přece jenom minimálně Sparta Slávě pracuje s těmi fanoušky, chodí tam vyprodané stadiony, což dřívá věc nebylo. Těch incidentů je tam minimum vzhledem k tomu, že tam máte 18 tisíc jako diváků, jo? Nebavíme se o tom, co tady bylo před lety. Jestli by se k této věci nedala dělat i osvěta, aby se to použilo, co má dělat policie, co má dělat pořadatelská služba, komunikace s těma fanouškama, čas, aby to bylo ve prospěch toho výsledku, jestli můžu poprosit. Tak děkuji, prostor pro pana ministra. Tak já jsem rád, že občas máme skutečně apolitické a věcné interpelace, tuto za takovou považuju. Absolutní shoda ve všem, co jste řekl. Neházet fanoušky rozhodně do jednoho pytle, chodí tam řada lidí, kteří si chtějí prostě užít ten sport jako takový. Jenom policie, a to si asi uvědomme, je tady opravdu vždycky ve dvojích kleštích. Ve chvíli, kdy doprovází třeba agresivní fanoušky, řeknu, zahraničního týmu směrem na stadion, tak od spousty lidí mě opravdu, a mohl bych vám to doložit, chodí maily, tak na tohle plýtváme prací policie, prostředky, penězi, personálním nasazením, přes časy a bůh ví čím ještě. A pokud by to policie neudělala a něco se třeba v centru Prahy, Ostravy, kdekoliv jinde stalo, tak okamžitě budu dostávat, kde byla policie a proč se tomu nevěnovala. Samozřejmě ta míra toho je vždycky těžká odhadnout. Někdy to může působit jako předimenzovaná opatření a někdy jsme rádi, že tam tu policii máme a chrání zdraví majetek lidí, kteří jsou v Praze. Absolutně souhlasím, že přesně tohle má ta pracovní skupina sformulovat. Říci si ještě jednou to jasné rozhraní, které je dáno zatím tou dohodou z roku 2009. Policie je venku, pořadatelé jsou vevnitř. Pořadatel je zodpovědný za bezpečnost na stadionu, to chci zdůraznit. Policie je pouze povolávána na žádost pořadatele. A pojďme se bavit o tom, jaký ten zákrok policie má být. Chápu, někdy může být nervózní, ale zároveň mohu říci, že policisté opravdu nejsou rádi, že musí zasahovat vevnitř na stadionu. Je to nepříjemná věc, je to krajní věc a jsem i rád, pane poslanče, prostřednictvím paní předsedající, a děkuji vám za to, že jste sám konstatoval, že byť se nám teďka dva incidenty sešly krátce za sebou,
celkově se přeci jenom ta atmosféra kultivovala a celkově ten počet incidentů i na stadionech, i v jejich blízkosti upadá. Ale určitě je potřeba si vydefinovat, kdo a jak v jaké chvíli reaguje.